Adamovští rybáři společně se Zlatou zastávkou Adamov a místními hasiči uspořádali v sobotu 2. června za podpory města oslavu Dne dětí. Ta se od ranních hodin nesla v duchu rybářských závodů, kterým předcházelo vysazení 2 metráků kaprů a připravení startovních míst u řeky Svitavy. Program byl takový, že o 8 ráno se začalo chytat, byly 2 kola, každý si vylosoval 2 startovní místa a chytal. První místo bylo první 2 hodiny, druhý místo druhý 2 hodiny, chytalo se 4 hodiny, další asi půl hodina byla rozstřelování na terč, kdo nechytil ještě rybu, a pak bylo vyhlášení výsledků. Závod je určen pro všechny děti do 15 let, kteří mají zájem o rybařinu. Letos se jich dostavilo 38. Jsme rádi, že kdokoliv přijde. A je pravda, že každý rok nám chodí čím dál víc těch dětí, takže si myslím, že to děláme asi dobře a budeme rádi, když to takhle vydrží. Rybaření se dařilo a kapři brali hned od ranních hodin. Děti potěšil i úlovek v podobě menších ryb, jako ouklejů a nebo jalců. 24. Dnešní den se velice povedl. U té řeky krásný počasí, který jsme samozřejmě objednali. A já myslím, že závodníci byli věci spokojení. Já sám jsem viděl několik malých nebo menších závodníků, kteří sami říkali, že chytli první velkou rybu, prvního kapra ve svém životě a hrozně se z toho těšili. A dalo by se říct, že proto to děláme. Daří se mi, chytl jsem kapra 60 cm. Dneska jsem chytla kapra, který měl 51 cm. No zatím mám jednoho kapra 50 cm. Ulovené ryby se pečlivě měřily. Každý centimetr zaručil dětem 1 bod. Rybářské štěstí nakonec přineslo největší počet bodů Adamovi Rauscherovi, který skončil první s 276 body. Druhé místo obsadila Lenka Neumannová s 265 body a třetí místo získal Lukáš Neumann s 231 body. Program dnešní akce prostě spočíval ráno samozřejmě závodech rybářských, to byla číslo 1 a pak samozřejmě pokračuje jako už dlouhá léta program na skaďáku. Na pleču! Na bravu! Za mnou! Šagom! Marč! Klicu? Vyšel už je! A goj! Atrakce, hry, soutěže, malování na obličej, ukázky hasičské a vojenské techniky, ale i rybí speciality, byly tím hlavním lákadlem pro všechny, kteří na druhou odpolední hodinu dorazili na skladák. Naši uživatelé si připravili různé disciplíny pro děti. Je to třeba slalom s florbalovou hokejkou, je to malování na obličej, to dělají vlastně děvčata a kluci dělají udržení balancu s pingpongovým míčkem, je tam taky hádání různých tvarů, poslepu a skákání v pytli. Pro naše uživatele to znamená, že si vyzkouší na chvíli, co to je být dospělým člověkem, zapojit se, mít nějakou zodpovědnost, jednat s lidmi, jak se staršími, tak s dětmi a tak všem to jako dohromady dá něco. Děti si užívali také osvědčené hasičské lanovky, vyzkoušeli si stříkání na domeček a nadšené byly z vojenské techniky, která na dětský den do Adamova zavítala poprvé. Jsme spolek přátel vojenské techniky, který se zabývá rekonstrukcí a přestavování vojenské techniky široké veřejnosti. Naše působnost se zaměřuje hlavně na veřejné akce, to se znamená buď takovéto dětské dny, nebo rekonstrukce bitev z druhé světové války. Na tuto akci jsme přijeli s technikou armády Spojených států, jako je Humvee. Tento vůz sloužil v americké armádě. Tento konkrétní model je rok výroby 1985. Jeho průchodnost terénem je opravdu uchvatná. Není divu, že americká armáda ji využívá ještě v dnešní době. Můžeme zde vidět ještě vozidla REO, opět nákladní automobil americké armády. To je jednoduchý nákladní automobil, který se používá už přibližně od 70. let. A z zástupců evropské techniky zde máme vozidlo UAS-452T. Je to vozidlo sovětské výroby, které bylo využíváno v řadách sovětské armády. Tento model je konkrétně topografický. Děti mají velký zájem o tuto vystavenou techniku. Nejčastější dotazy jsou převážně, jestli se na tomto vozidle můžou svést, což jsme v současné době schopni umožnit. Další otázky stylu, jestli by to někdy mohli mít.
to už sice nejsme schopni splnit, ale snad jim vyčarujeme úsměv na rtu aspoň tímto způsobem. Dneska jsem se svezl Hamlem a seděl jsem vzadu. Bavíme se výborně, je to tady super. Malej byl na skákacím hradě, na lanovce a hlavně ty vojenské auta, ty taky byly výborný. Takže já jsem rád, že i letos pokračuje tradice dětského dne při příležitosti Mezinárodního dne dětí. Rybáři se toho opět ujali tady na skladáku, je tady mnoho lidí, je to super. My za město tak jako několik let podporujeme všechny organizátory, kteří za námi přijdou a chtějí uspořádat akci pro občany. Především je to zapůjčení technického vybavení, jako jsou sety pivní, jako jsou stany, jako jsou mobilní záchody. A snažíme se jim pomoci naší technickou skupinou v rámci návozu materiálu a svozu materiálu zpět a případně odvozu odpadku. Samozřejmě na podvečerní hodiny obvykle zajišťujeme službu městské policie. Jsem strašně rád, že tato akce má nějakou tradici a je se drží a je podpořená návštěvou lidí a dětí. Akci podpořilo nejen skvělé počasí, ale i řada sponzorů, kterým patří stejně jako jejím organizátorům velký dík. Spasíba! Balšoje, spasíba! Na pamědu! Tři razy, ura! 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 Volna, razadis!